Dobrý den, vítejte u obrazovek. Dnešní téma je prevence požárů. Hostem je pan Petr Kůdela, tiskový mluvčí Hasičského záchranného sboru Moravskoslezského kraje. Dobrý den. Dobrý den. Vítejte u nás. První otázka je jasná. Jaké bylo letošní léto očima hasičů? Letošní léto bylo velmi zajímavé, protože v těch předchozích většinou jsou samé požáry lesů, požáry tráv, požáry na polích při sklizni, především obilí. A letos to bylo jaksi posunuto, že díky přívalovým dešťům, které se zastavily třeba nad jednou částí města, jednou oblastí, například městem Albrechtice, Havířovem, části Kopřivnice, tam Opavském u polských hranic, tak jsme vyjížděli častěji právě k zásahům souvisejícím s povětrnostními změnami. To znamená především těmi přívalovými dešti, ale také s tím souvisejícími pády stromů, silných větví, nakloněnými stromy nad silnicemi. A opravdu těch zásahů bylo za to letní období v řádu stovek, ne desítek, ale stovek. Že vím, že jednou, když byl takový přívalový déšť, tak jsme během 24 hodin měli kolem 600 zásahů, jak profesionální, tak dobrovolní hasiči, kteří nám v těchto situacích velmi pomáhají. Co likvidace bodavého hmyzu? Vy už jste vlastně zmiňoval, že v loňském roce těch výjezdů bylo požehnaně. Jak tomu bylo letos? Tak letos to bylo vzhledem k tomu, že nebyla taková horka a ten hmyz bodavý se tak nerozšířil, nerozmnožil, tak těch výjezdů bylo řádově desetkrát méně než loni a bylo to poznat i na těch zahrádkách, kde sedíme, že nebylo prostě tolik toho obtížného hmyzu, co jsme jen rádi, protože to jsou takové zásahy, které nás odvádějí třeba od těch požárů, od těch nehod a podobně a znamenají taky určitou náročnou práci. Na koho se máme obrátit, když se v naší blízkosti objeví takový roj? Na deratizační firmu, včelaře, nebo právě na vás, hasiče? Možností, jak se zbavit nebezpečného hmyzu, hnízda, roje a podobně je několik. Člověk sám si může koupit nějaký speciální sprej, který je normálně k dostání v obchodě s takovými těmi vůněmi a tak a může prostě večer na to hnízdo sršňů nebo voz nastoupit a vystříkat ho a je to bez problému. Jinak může zavolat normálně na tísňovou linku hasičů 150, kde se ho operační důstojník zeptá, kde to je, jak to je a na základě toho, jestli opravdu existuje nějaká hrozba, tak rozhodne o tom, jestli hasiči vyjedou, protože nemusí vyjíždět. V případě, že ty informace svědčí o tom, že ten člověk je to schopen sám zlikvidovat, tak ti hasiči v případě, že jich je nedostatek připravených, tak nemusí vyjíždět. Mm. Může takový taky zavolat nějakou deratizační firmu, pokud má nějakého včelaře, může zavolat i nějakému včelaři. Takže tady se té fantazii meze nekladou. A všichni tady to likvidují stejným způsobem prostřednictvím toho spreje, protože já si pamatuju, že když jsme měli my na zahradě roj, tak to bylo takový obrovský roj, že si vůbec nedokážu představit, že bych nějak sprejovala jenom. Co se týká včel, tak tam je trošku ten postup trošku jinačí. Pokud my vyjedeme a je to třeba někde v koruně stromu, tak hasič je opět oblečený v kukle a ve speciálním bílém takovém oděvu, kde by neměl dostat žihadlo, tak vezme si speciální nádobu a pokud možno celý ten roj prostě do té nádoby umístí, zavře rychle a dá se to nějakému včelaři. Vosy a sršně, ty se takzvaně utratí, ty se zabijou. A možná už jsem to říkal dříve, že nejagresivnější jsou vosy, které mají hnízdo v zemi. Ty jsou nejvíce agresivní. Vím, že jsem byl u zásahu na sršně, byl jsem kousek od toho hnízda, neměl jsem nic na sobě a jen jednou nějaká ta sršeň na mě nějak trošku nalítávala, ale ty sršně, byť jsou takové velké, tak jsou naprosto v klidu. Pojďme k dalším událostem, co vypalování porostů suché trávy. Za jakých podmínek je dovoleno vypalovat? Takže vypalování je zakázáno.
ať už z našeho bezpečnostního hlediska, tak i z toho ekologického hlediska, zásadně raději hrábě nebo posekat a nikdy nebo vzít na to nějaký ten křovinořez, když je tráva vyšší, ale nevypalovat. Z bezpečnostního hlediska je to velmi nebezpečné. Poryv větru, může se okamžitě ten požár rozšířit, už se to několikrát tak stalo. Další věc, když to dělá nějaký senior, který už přece ten pocit, že toho rizika tak nevnímá, může se nadýchat, skončit v nemocnici, to se v našem kraji taky stalo. Připlete se tam dítě nebo nějaký psí miláček, tím mohou dojít k úhoně zdravotní a podobně. To znamená žádné vypalování. Když už se ta suchá tráva se zhrabe a podobně, tak by se to měla dát buď to na kompost nebo do sběrného dvora. V případě, že opravdu suchá a sousedům nebude hrozit nějaký štiplavý dým, tak se to dá v menším množství na tom ohni, ohrančené kameny daleko od různých horlavých předmětů, dá se to tam spálit. Ale radši kompost nebo sběrný dvůr. A co nějaký drobný ohýnek na zahradce, to se taky nemůže? Tady nehovoříme o plošném vypalování, tady hovoříme o ohýnku. Grilování, táboráček je možno si na zahradě udělat kameny, když mluvím o tom táboráku, dostatečně daleko od různých hromad se dřevem, slámou, senem, stromy, kůlnami, kadibutkami a podobně. Když ten táboráček si uděláme, samozřejmě musí to být osoba starší 18 let, ne pod vlivem alkoholu, nemělo by nějak moc foukat, aby to tam neblaflo někam na tu hromadu a nezačala práce pro nás. Člověk měl mít k dispozici aspoň konev nebo kbelík s vodou, respektive s pískem, a může se klidně opékat. Není žádný problém. U grilování platí podobná pravidla, aby to nebylo v blízkosti nějakých hořlavých předmětů, aby zvláště, když je nějaký poryv větru, tak si dávat moc pozor. Dalším náročným obdobím pro vás hasiče budou asi Vánoce, tak pojďme si říct pár zásadních rad, jak to přežít bez ohně, bez požáru. Tak první, co mě vždycky napadne, je ta pyrotechnika zábavná. To už v podstatě slyšíme bouchat už od Mikuláše, všichni trénují. Teď jsem chtěla říct, že to by člověk nevěřil, jak je 31. prosince v čekárnách úrazové pohotovosti doslova narváno. Je to tak a to ještě některé věci, některá zranění si lidé ošetří raději sami. Je to opravdu velmi nebezpečné, jen krátce. Lidé by opravdu měli dodržovat ty třídy nebezpečnosti, děcka by neměli používat takové ty pyrotechnické pomůcky, které jsou vhodné jen pro dospělé. Pokud už se to někde bouchá, mělo by to být na volném prostranství, zase bez nějakých hořlavých předmětů, ne v blízkosti balkónu, protože to se čas od času stane, že nějaká rachejtle vyletí na balkón domu, záště panelákového. Balkóny jsou takové plné různých odložených předmětů, tam to pěkně začne hořet. Nemělo by se bouchat v blízkosti nemocnic, domovů, důchodců, kostelů a podobně, v blízkosti osobních automobilů, prostě dávat si na to pozor. Nejlépe je to svěřit nějakému odborníkovi nebo se podívat na sousedy, jak to dělají. Mám jeden takovou zkušenost se sousedem, který si udělal po domácku nějakou pyrotechniku a teď mu to nevybuchlo. A teď se na to dívá, buchlo mu to v ruce. Popálená ruka, ale od té doby neslyší na jedno ucho a nebo špatně a slyší tam pískání. Takže opravdu, když už nakoupit, tak z kamenného obchodu, kde je patrné, že to bylo v suchém prostředí a opravdu jen takovou pyrotechniku, na kterou technicky máme, aby nám to nepřerostlo. Druhou takovou věcí, to už je v období Vánoc, to už jsou ty svíčky a ty adventní věnce. Adventní věnce můžeme zapalovat jen ty, které jsou určeny k zapalování, které mají takovou nebo hřlavou podložku, protože jsou pak druhé, které slouží jen k dekoraci a ty bychom neměli zapalovat. Stejně jako svíčky nedávat do průvanu, když člověk odchází, tak sfouknout. Nejlepší v blízkosti textilí. Pokud máme takovéto betlémské světlo, které je přímo z Betléma a měl by hořet,
tak já říkám, dejte to do nějaké, kupte si nějakou lucerničku, do lucerničky, anebo tu svíčku do takové ty 4-litrové sklenice od okurek, tak to strčí tam, tam to vydrží, i když nejste doma. Opravdu ten malinký plamínek, to je potvora, jako za chvilku máte 100 000 škody. Další takovou věc, to už je během Vánoc, to už je takové to, jak říkám, smažení vánočního kapříka, ale může se to týkat i období mimo Vánoc, smažení řízku a podobně. Když vám začne hořet ten olej, tak zásadně nenalévat vodu. Pamatuji si na nějaký případ, kdy paní, teď nevím, jestli ve friťáku nebo na pánvi, smažila řízky během roku, začalo to hořet a na to vylila vodu. Okamžitě iniciace výbuchu, spálená kuchyň, dostalo se to do obýváku. Měla štěstí, měla tam 2 dospívající děti, ani ona, ani ty 2 děti nedošly úhony, ale to měla opravdu velké štěstí. To znamená, když začne takový olej hořet, zakrýt to, aby tam nebyl kyslík. Prkínko, plech na pečení cukrový, mokrý hadr. A když je ten požár už vyšší, tak je respektive pískem, tak na to hasicí přístroj, anebo radši to nechat tak a rychle zavolat hasiče. Protože než se to zase ten oheň, než se to zase rozšíří, tak ti hasiči jsou tam a to, no, tak nějaká škoda bude a nikomu se nic nestane. V okamžiku, kdyby byla ta paní hospodyňka, kdyby byla aktivní a nalila tam tu vodu, tak ten požár se okamžitě rozšíří a ona může na tom dopadnout zdravotně špatně. Takže to znamená být velmi opatrný. Takže v nejlepším případě mokrý hadr anebo písek, ale kdo z nás má v kuchyni písek? Písek ne. Nebo tak, ale ten plech na pečení, ten většinou v kuchyni je, anebo nějaké velké prkínko, může být i dřevěné, protože v okamžiku, když to přiložíte, samozřejmě musí přesahovat tu plochu, ten pán, nebo deku. Deku, ano. Nebo deku, okamžitě na to hodit okamžitě deku. Ve filmech to bývá občas, že se, když ve válce hořel nějaký člověk, tak ho prostě nějakou dekou nebo kabátem nebo něčím takovým ho vlastně tohle hasili. A samozřejmě volat hasiče. Samozřejmě i hned, to je nejlepší. Opravdu, pokud ten ohýnek je takový to, ale samozřejmě, když u toho jste, tak no nejhorší je taky jo, takhle si odcházet na vánoční pokecání si se sousedkou a mít na sporáku, mít něco vařeného, nebo co se vaří, smaží, peče. To jezdíváme taky často k takzvaným spáleným potravinám, že to vypadá jako velký požár, sousedí volají, že jde silný dým, silný kouř a smrad z toho okna. My tam přijedeme a buď to panička si zabouchla, nebo se baví se sousedkou, anebo někdo si vaří snídaní, oběd, večeři, usnul po noční šichtě, nebo na to zapomněl a ty potraviny začaly hořet. Pane Kudelo, moc krát vám děkujeme za cenné rady, za důležité upozornění. Vzájemně si popřejeme krásné Vánoce, pokud možno bez požáru. Přesně pěkně tak. V klidu a míru. Moc krát vám díky za rozhovor. Naschledanou. Naschledanou.